Čau, zase jde pokračování, lebo jsem měl málo místa a teraz potřebujem jíst, ale je večer, co mám robit? Počkejte. Tak to. A teraz co si mám? Nastarat do huby, alebo... Nevím, co mám robit, mám půl sedíčka, já nic. Prostě mi šel dole. Pomoc. Co je dole? Psík? Já mě tam chrání pěkně. Viděk. Dobré, psíčky, jdeme. Hopla. Psík. Pes. To nic. Já jdem asi ještě, keď nebudem mít málo úložiska, tak si zase dáme pokračování. A možno neuvidí sa, možno budem robiť typo shorty. Teraz si vymažem, pak nevím, teda já pustím si, asi napíšte do komentu, co si mám potom na druhé video pustit, možno ani nebude. Teraz si pustím Roblox. To je podle mě dobrá hra. Zahrám. Asi si dám. Sail and sing. To bude dobré. Podle mě. Jo, to je dobré. Tady se co? Potopíš? A je na lodi. Zkusím odjet, alebo co? To jede samo? Jedeme, jo. Jed kapitáne, Jožiko, kapitáne. Kapitáne, ne. Kapitáne. Žije. Lidi, mi se líbila střecha v dome. Teda, смотри. Než to rozbuchne, lebo... víte co? Radši nebudem Roblox hrát, mě nebaví. Nevím. Zahrám asi. Tak nevím. Asi si zahrám GTAčko, to mě strašně moc baví. A radši budem robiť aj misie a story mod. Online mi možno kúpia. A teraz som vlastne sám doma. Klidne môžem nadávať, keby ste chceli. A keď ne, tak klidne.
A teraz idem robiť misie asi na... Neviem. Mám na Michaelovi nejaké misie? Asi ne. To tak vypadá. Tak idem na Trevorovi robiť nejaký karkobob, alebo co to je. Skúsim to. Som to nikdy nerobil. To je najhorší scéna. Okay, all right. Počúvajte to, čo robíte oni? Víte to? Víte kto? Tak teraz ideme robiť teda misiu Cargobob. Ježiš, to je oni. Sa bojí snu? Alebo čo mu je? Trevor, ja vždycky volávam taxíka. Lebo ja neznášam jezdiť. A furt to skipujem. No aj teraz. Strašne málo peniaz, ale na Michaelovi 200 000. To je hlavné. Kde je ten taxík? Tu je. Kde ideš? Ježiš, to som pripravila. Ježiš. Ne, na to zapúšťam. Ne. Cargobob, to je on. Ne, proč ideme do co je za misiu? Ja nechcem ísť na vojenskú základňu. Nechcem ísť robiť misiu s vojakama. Vidíte, že to bude ťažké ako prasa. Dorky, proč mi? A to není možné. To musím jak nenapadne, ne? Ja si prepojím na repráky. Nie. Už čaute, ukončujem video, možno bude pokračovanie. Čaute.